Dáme hudbu. Jseš mladý a hezký kluk, koupíš mi pivo. Koupím ti to mé pivo. Koupím ti pivo, samozřejmě, že ano. Takže tohle je ta hra, kterou si hrál předtím? Máš ten e-mail? Ten příběh úplně. Teď půjdem, to, co jsem ti ukazoval, a teď půjdem hrát ten finální, konečný příběh. Aha, takže to jsou rozdělený příběhy. Tam je různý, tam můžeš chodit kam chceš a zažíváš to různý věci. A vsadím se, že teď začneme hrát a po minutě přijede Fudora. O co? Nefé, jsem si tím jistý. Dobře. Lidi, ta hudba ví. Taky. Tady to jsem. Ten masiček mi připadá malinko jako lůžko. Jo, to mi nenapadlo. Tím ocáskem, ne? Ocáskem. A Madridy. Takže úplně mega rostomilý. Ty lůčička. To je to stejný, tati? Ty hrání stejný? Ano, ale budeme hrát ten finální příběh důležitý. Takže teď jakože, ty můžeš dělat, co chceš, ale teď musíš jakože pokračovat v tom příběhu. Ano, můžeš dělat, co chceš, a teď budeme pokračovat, přesně, budeme pokračovat v tom hlavním příběhu. Nepřekážeš mě? Nepřekážeš mě, až překážet, respektive třeba až budeš těžká, až mi protěžkneš, že dlouho neviděl, takže se mnážeš takhle, ale tak tě mám vidět, jo? Mrkneme se sem a tady právě máme mámu, ta se k nám ošklivě chovala, to je takové jako rekapitulace, abys věděla. A my moc nemáme rádi. A teď spolu musíme jít na takovou věc, a to je jakoby finální heist. Půjdeme do sídla takového zlouna, tam už jsme byli jednou a nepovedlo se nám to, zkusíme to po druhý a zkusíme ho vykrást, vzít mu všechny peníze, co tam má. A proč? Protože je zlej a protože ona chce peníze. Proč, to nám zatím neřekla. To doufám, že se dozvíme ke konci příběhu, jestli to bude trošku průser. A protože ona doufá, že s těma penězma si koupí svobodu. Že si bude moct dělat, co chce a může bude moct utíct a tak. Víš? Jakože s penězma? Jakože s penězma, no. Ona není tak chytrá jako mě. Ona neví, že peníze nejsou všechno. Přesně. Jenom skoro všechno. Jsou pěkný květinky. To jo. Hey, I am sorry. To je Ender. To je droid, který na ty naší lodi. What? That restraining bolt makes your call done for him too? There's nothing we can do. To jsi neviděla. His job is proof. You should know that more than anyone. Yes, I do. To je ona? Vypadá docela mladě, co? Asi nás měla totiž, když byla hodně mladá. Protože zlej má hodně peněz a přebral ti manželku, zatímco ty jsi byl ve vězení. Přesně tak. I see you still have my blaster. You know, that power pack is aftermarket. It overheats easy. I fixed that years ago. Oh. What else have you, been up to? Yeah, we're not doing this. You're right. We should focus on the job. Sliro's meeting with some imps on an ISP station. Tightest security in the galaxy. But